Aby se obyvatelům Moravského Žižkova na svatbách a kulturních akcích parádně tancovalo, rozhodlo se vedení obce zrekonstruovat parket v kulturním domě. Tímto obec završila opravy této budovy. Nejen o tomto projektu jsme se bavili se starostou Josefem Osičkou. Ten nás nejdříve zavedl do ulice U sklepů, která spojuje kostel s rodinnými domy a vinnými sklepy. Díky dotačním prostředkům z Ministerstva pro místní rozvoj mohlo vedení obce provést potřebnou rekonstrukci. Opravili se obrubníky, vyměnili, udělal se úplně nový povrch komunikace, protože tady byl takový starý šotolinový a udělal se úplně kompletně asfaltový povrch. V rámci rekonstrukce proběhlo i zasíťování, příprava na optickou síť. Pane starosto, jaký byl rozpočet této akce? Rozpočet akce ve výši 2 miliony 300 tisíc, včetně DPH, s tím, že 80% je kryto z dotačních prostředků Ministerstva pro místní rozvoj. Od kostela jsme se přemístili na hřbitov, který obec také postupně vylepšuje. Tady jsme prováděli na podzim konce loňského roku opravu chodníků. Byla ta první etapa, která nás stála 1 400 000. Z toho jsme i zde jsme obdrželi dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj, to ve výši 500 000 korun. Ještě bychom chtěli dál pokračovat, protože i následně, když jsme se podívali, tak jde vidět, že ta dlažba, která tady je původní, tak už je v horším stavu a je potřeba to opravit. A jaké máte ohlasy veřejnosti? Ohlasy určitě kladné, nebo většina je kladných, samozřejmě se občas objeví i, že se to někomu nelíbí, že se to třeba neudělalo všechno naraz, ale to je všechno otázka financí a rozpočtu obce. Jak už jsme naznačili v úvodu, zdejší kulturní dům v posledních několika letech absolvoval řadu úprav. V rámci kulturního domu jsme udělali zastřešení přední části, přistavěli jsme jeden malý salonek, protože jsme ke kulturnímu domu přiřadili obecní úřad a tam došlo jakoby k záboru určitého prostoru, který patřil kulturnímu domu, takže jsme vytvořili novou místnost. Dále jsme provedli výměnu oken a kompletně zateplení kulturního domu. V současné chvíli zde opravy dokončují. Zde probíhá taková, řekl bych, poslední etapa nějakých úprav kulturního domu, která probíhala v posledních 2 letech, a to je úprava povrchu parket vlastně na tanečního sálu, aby se nám tady dobře tancovalo. Parkety byly už v zoufalém stavu, dlouho neudržované, a tak jsme nějak postupně, jak se tady prášilo a to, tak jsme se rozhodli, že toto bude ten poslední krok a tím to uzavřeme. A jaký je rozpočet tady toho projektu? Celkově oprava parket a oprava podlahy na pódiu, schodiště a tady ty veškeré dřevěné prvky nás vyjdou zhruba na 320 tisíc korun, včetně daně. Tímto jsme vám představili aktuální investice obce. Jaké další projekty v Moravském Žižkově plánují? Náš největší projekt, který teďka plánujeme, je přístavba základní školy, kde chceme vybudovat novou kuchyň, kde by se vařilo pro děti a jídelnu pro děti, protože současná kuchyň, která je na mateřské školce, už nedostačuje kapacitou a samozřejmě i prostory výdeje jídla pro děti v základní škole nám také nedostačují, takže jsme se rozhodli pro tuto největší investici. Chtěli bychom vytvořit stavební místa, to je takový ten prioritní cíle, kde teda je ta přístavba základní školy, výstavba nebo rozšíření obce o stavební místa. Ještě bychom chtěli vybudovat kulturně společenský centrum, které je ve vinařské čtvrti Agrární, což máme zpracovanou studii, a tam teda si připravujeme projekt. Chtěli bychom to tam rozšířit, aby jsme se měli kde setkávat.